Takže jo, já vás zdravím, tohle je první díl ze série Gothicu. Rovnou na Forsaken Gods. Je to datadisk k třetímu dílu, kdo zná tuhle sérii, tak asi ví, o čem mluvím. Kdo ne, tak doufám, že se vám to bude líbit, začneme novou hru. Je tam ukázka, tu vám nechám, až se to načte. Potom budeme pokračovat. Je to vlastně moje první video, takže moc zkušeností nemám, ale uvidím, co naberu. Snad se nám to nebude nějak kousat. FPSka půjdou normálně, tak uvidíme. Už to bude načtené. Nechám vám tam ukázku a potom budeme pokračovat. War in Murtana ended 2 long years ago, and its people have been struggling with an uneasy peace. The land has split, 4 factions emerging within the territory, each bent on rebuilding what was lost and making best with what little remains. To the south, Thoris unified the wandering bands of orcs into a volatile nation of warriors, still resentful of those that denied them victory. To the north, Gorn commands Gotha and Bering, standing guard with careful disdain over Thoris and the rapidly swelling orc war machine. Weary of an eventual attack, Gorn can wait no longer. An assault is launched and the war breaks out. To the west, tired of conflict, the brothers Enog and Anog hold the people of those lands together in fragile peace, trying to ignore the danger of war from both Gotha and Trellis, and pick up the fragments of their shattered lives. To the east, Lee segregates his people from the bubbling cauldron of political unrest, convinced that men will eventually tire of war, and that peace will prevail. From an unknown dimension, the Nameless Hero and Zardus watch their former companions and argue bitterly about the decisions and directions being taken by each as they attempt to secure freedom for their people in this time of unrest. Mirroring the events that grip Murtana, the two begin to argue violently about the fate of the land both men have struggled over for so long. Zardus's position sides with Lee. Men will eventually tire of war, and peace will prevail. Enraged, the hero disagrees, arguing that a peace between Thoris and Gorn must be forced if there's to be any at all. Infuriated that the peace he sacrificed his very freedom for could be squandered, the Nameless Hero flies into an uncontrollable rage, intent on returning to Murtana and righting the wrongs that afflict his people. Learning of his intention, Zardus bars the hero's path, beseeching him to hold his ground and listen to reason. But there is nothing that can be said or done to sway destiny. Both men, masters of ancient forces and skilled in the art of war, draw on powers that would tear normal men apart. The battle that follows, an untold legend in its own right, is brief, and the Nameless Hero walks away, but at a grave and terrible cost. Weak, beaten and confused, the Nameless Hero awakens. Tak jo, to byla první ukázka.
Vedlo nás to nějak do děje. Nebudu si ukazovat typy, už jsem to hrál, znám to. Tady si vezmeme věci. Snad se to vážně nebude kousat. Rovnou si tady promluvíme. So, have you come back to see the mess you left behind? I left no mess behind. I left you all with a chance. An Já si to opportunity zesílím. to work towards a Murtana that knows peace. None of you took that chance. Well, it's your friend. That is no reason for you to sit down and... It seems the gods weren't the reason for all our fighting after all. No, Where's snad to my bude equipment? slyšet. I'm certain you'll find. Now, how much time have I lost? On the way to Geldern, one of our caravans found you battered and half. Bla, bla, bla. Dám to trošku silněji. Orcs, are you sure? To snad bude Yes, dobrý. the whole atmosphere is tense. My people live in fear of orcs. They've Why Trellis and Gotha are, and orcs are not in the habit of paying for anything. your people? After you left Murtana, my brother and I became caretakers of Geldern and Takže to jsou první dialogy, já to Why asi don't you budu vždycky retaliate? přeskakovat, that is protože not an option. The people of čekat, Murtana to have je seen asi too o much of ničem. war to be a part of it again. We just Waiting idle while the world digs its own grave is not an option. nothing would. But what? Times are bad, and trust. What? I have shed blood for this land. You know that. How can you doubt my intentions? Gorn and Thoris would have said this. Where is Zardan? Why does that... I'm just curious. He's let himself down a set... I see. And no what is the asi to cost budu of your hrát za trust? mága. Go about the village Jakože and ask the bojovníka people if mě you to can nějak help them moc in any nikdy way. nebavilo. Once you perform a service for them, Very well. I shall. One more thing. If you. Who is... An old friend. Is he... He talks to. Where would he nor... Boris will be guarded. No, tady pobereme všechno, co se bude dát. Ze začátku je to k nezaplacení. Tak jo, vybereme truhlu. Nic moc tady není. Se, kolik máme? No, vlastně ještě vůbec nic. Tak jo, vydáme se ven. Jinak sérii Gothic, tam jsem hrál úplně všechny díly. No, já budu natáčet tenhle ten, náš druhý admin díl první. Teď chci najít svatyni, svatyně je tady. A jo, I'm not ready. jde se to učit, takže to je dobré. Ale teď mě napadá... No, uvidíme. Děláme nějaký úkol. Nějaký první. Co vím, tak tady by měl být jeden. There's nothing like a war Tak nám ho musí fire. zadat. Já tam doběhnu. Ty kousky chleba, to je taky jeden úkol. To splníme později. Tady to přeskočíme. Tady by nám měl zadat ten úkol. Are you looking for a room? What's... Barnabas. Who is he? Me. What has he done? I gave him a room at my inn. It's bad enough that people don't travel as much. There's more... Well, you know, I have a wife and... Oh. Can you do... Can you get my money back and... I could get your money back. If... Oh, everyone wants something. Are you sure I... Are you sure? Can you do it? I won't. Very well. A fair trade. Tak jo. Dostaneme první dopis s doporučením.
Musíme jich dostat tedy 5. Tak pomalu, ale jistě se k tomu dopracujeme. Tady se s ním pokecáme. What do you want? Anton, Anton? you used one of his rooms without... Ah, yes. I remember that like it was only yesterday. I think it's time you... I don't like your tone, War. Nechci Gold. od tebe nic. Listen, boy, and listen carefully. What's more, I'll let you use this. And so, if you pay him, he's happy. And if you cast a spell, he'll forget that I even looked at his wife. And you'll get a letter without too much effort. Of course it will. He should have known. Ne, Enough nic talk. takového. And if I... I'll Come here. Tak pojď. Ah! Jinak hraju to na střední úroveň. Je to celkem optimální pro natáčení. Jinak jsem vždycky hrál na těžkou, když už jsem hrál Gothic. Ale dělám to pro zábavu, nechci tady nějak failit. Takže to vyřeším takhle. Tak mu to půjdeme říct, on nám dá peníze a dopis, to bude náš první. No a potom uvidíme, když tak se podíváme na další úkol. Tady to nějak přeskáčem. Tak jo, máme to. I'm sure you must have more important things to do. Zajímavé. Já jsem asi zapomněl, jo, už vím, já jsem si s ním nepromluvil. Takže ještě jednou. No, nevadí. To není to daleko, takže to zvládneme. Now, Okay. Výborně. Doběhneme zpátky. Já to vezmu kolem arény, jak tam neskáču jak blb. Mohli bychom splnit arénu takovou jakože trošku do úvodního dílu. Potom bych to vypnul. here are your dues. And you'll be Výborně. happy to hear that Bon... Oh, goody, goody, goody. Here's your letter and your... Tak jo. No, asi ale se na tu arenu podívám, ať uděláme úroveň a půjdu vážně do magie, protože ta se mi hodně líbí v Gothicu, ať už v trojce nebo v Forsakenu. I am seeking information. I am the champion fight. How go to the keep. Very well. Tak jo. Jdeme za ním promluvíme si, myslím, že s ním. You may have seen back. Ne, to nebude mistr. Já teď nevím, kde on se zrovna nachází. Tohle nebude ono. Information can... I've seen enough fight... Oh, to get to me, you will... Tak on? I doubt you. You'll do... Ah, a little touchy, aren't we? Well, for this task... Ne, to nechci. Takže by Obert? Jo. Takže Obert je. First you will have to fight Griswold. Go on now. Fight. Tak jdeme na to. Jo, on už tam dojde. Nemyslím si, že bude muset ukládat. Mohli bychom to zvládnout na poprvé. Come here, Pojď. boy. Ah! Oh! No, zas tak lehké to nebude, jak jsem čekal. Oh! Ah! Ale Oh! boj na blízku už mám vycvičený. Takže by to nemusel být problém. No, tohle ale problém bude. Ah! Dobře, výborně.
Berem ho, takže jsme vyhráli. Tady by mohly být nějaké věci. I need a Kolo, lockpick. truhla. Balík zbraní, to se hodí vždycky. Nějaké jídlo. Ale nemáme šperák. Není tady na stole, není. You won't get off so easily. Don't bother me. Tak. Si víš co. No, tady je válečná sekera. Hruška, jabko, chleba. A dlouhý meč, ten asi nosit ještě nebudu moc. Nemám sílu. No, to přidává jenom životy, takže to je jedno. A nemám ani, no takové věci se nebudu učit, pokud půjdu teda za mága. Dej mi dalšího bojovníka. Very good. Very. Jdeme na to, tady už si to rychle uložím. I could have told you that. Výborně, jdeme na něj. Come here, boy. Pojď. No, ten má dlouhou zbraň, takže to bude horší. No, dostávám dobře na bodku. Kruci. Ještě. Tak. Takhle nějak pomalu bychom ho dostat mohli. Jenomže jak do nás jednou sekne, tak jsme KO. Jsem to říkal. Tak to načtem. Tak jo, první smrt, první fail. To jsem nečekal. Ale to zvládnu. Na to si věřím. Doděláme arénu a já to dneska už ukončím. Snad se vám to bude líbit. Pojďme. Musíme na něj nějak vymyslet nějakou taktiku. Ale myslím si, že bychom to vyhrát mohli. Není to nic Come here, složitého. boy. Na něm je to, že on má dlouhou zbraň a hrozně daleko došáhne. Ale takhle to půjde, si myslím, že takhle bychom to mohli zvládnout. Dobré, už má půlku. Nesmíme trefit. Dobré. Tohle by vyšlo. Tak a teď to bude offhouse. Tady. Ne. Teď. Výborně. Máme úroveň. Vyspíme se tady. Je to postel. Doplníme si tedy zadarmo HP. No. Nothing to be had. Tady není postel? Aha, tak nějakou najdu. Tady je dost baráků, takže nějakou najdu. Třeba hned tady, těch rybářů. Tenhle mi myslím taky dá úkol. Tady mají postel, tak tady se vyspím. Super. Máme plné HP. Můžeme jít pro třetího a posledního. Very good. Very well. Tak jo, žádné zbytečné zdržování s řečma. Vložím to. A můžeme jít do něj. Bude mít asi nejvíc HP a nejvíc výdrže, ale má krátké meč, takže to bude v pohodě. No, tak dostal jsem 4 hity, ještě jsem ho netrefil. Tak znova. Tohle bylo rychle. Takhle to nepůjde. Jinak takhle to nechci dělat dál, jenom teď ze začátku. Než se posilním. Chci udělat tuhle arénu, hlavně v tom díle prvním. Pak už to asi budu nechávat a budu to nahrávat. Vlastně bych to nahrál tady, takže to je vlastně jedno. Ten mi dává dobré rány.
A dvakrát za sebou mě neporazíš teda, to si spíš. Tak pojď. No, to je pěkné. A kryje se, takže to bude složitější. Kruci. Ach jo. Tak ještě pojď. Protože kdyby vlastně vstal, tak já nemám žádné věci a už bych to nikdy neudělal, že? Takhle si to takhle trošku ulehčím. Snad vám to nebude tolik vadit. Kdyby jo, tak tohle už tak nechám a od příště to nechám prostě tak. Ale chci udělat tu arénu v tomhle díle. Ať je to trošku delší. Budeme se ještě naučit nějaké to kouzlo, pokud to půjde. A nebudeme potřebovat rychle učení, což se mi zdá, že jo. No, takhle pokračuj a za chvilku skončíš na zemi. Na ten styl boje je celkem dobrý. Začít couvat, počkat si až udeří. Pak to máte vlastně celkem jednoduché, akorát vás musíte zasáhnout. Přesně to o tomhle jsem mluvil. Ne, ani na to nemyslí chlapče už. Ne, jsem řekl, že ne. No tak, výborně. Tohle jsem potřeboval. A jsem mrtvý. Tak ještě jednou. Ach jo, snad po čtvrté už to dneska nahrávám. Tohle bude z fail, Ježíš Maria. Tak uvidíme. Zkusíme to ještě jednou. Když nám to nevyjde, tak nevím, co budu dělat. Teď už to musím zvládnout. Tak jo, jdeme na to. To zvládnem. Už si věřím. Musíme se nechat tolikrát hitnout a bude to v pohodě. Tak pojď. Dobrý, musíme trpělivě vyčkávat. A posek po seku ho nějak udoláme. Takhle to půjde. Je to můj klasický styl boje ze začátku, když si trošku posílím. Vychází to celkem slušně. A to si myslím, že už bychom mohli vyhrát. Kryj se. Nesmí. Dobré. Teďkom si trošku musíme dostat do pozice. Tak pojď blíž. Pojď. Teď. Udeřit. Udeřit. Super. Udeřit. Kryj se, kryj se, kryj se. A tak, kryj se. Udeřit. Super. Já jsem se netrefil. Ne. Sakra. No, tak to nám moc nevyšlo. Mám lektvar, nemám na HP. S ním mrkev. Tady rostliny. No, zkusíme to ještě jednou, protože chci to dneska vážně dodělat. Teď to mám za sebou, půjdu tam s takovým HP. You've got this far. I'm gonna take a break. Tak snad mi to dá ještě jednou. Dobrý, jdeme na to, pojďme. Teď už to zvládnem. Tak pojď. Tak pojď. Udeřit. Udeřit, udeřit. No, tak to nemáme šanci asi proti němu.
On zase až tak silný není, ale hrozně rychle útočí a proti tomu se nedá bránit prostě. Jejda. Tohle je asi už fakt hodně dlouhé. Tak já to asi ukončím tímhletím. Hodněkrát jsem to načítal. Je to sice troufalost takhle ze začátku, ale to zvládli jsme v 2 ze 3. Ještě jeden pokus tomu dám. Když ne, tak ho dobiju za kamerou. No a to bude asi pro dnešek všechno. Já to ještě teda jednou zkusím. Omluvte mi to nahrávání, že jsem to takhle řešil. Tak pojď. No tady si myslím proti němu ještě nemám nějak velkou šanci, protože přece jenom je to celkem... No, je to nejsilnější, no, takže jsem skončil. Ne, neskončil ještě, dobré. Když nás netrefí, což asi nás trefí. No. Asi prostě budeme čekat, pokud nebude bodat, no, takže s kolika HP s jedním, to už asi vážně neudělám. Bylo by to jeden, bych to udělal. Tak jo, tohle je pro dnešek konec, já to načtu tady. Já vám děkuju, že jste se na to podívali, byl to trošku fail díl na to, že to byl první díl. Asi jsem se pustil do moc velkých akcí na to, že jsem teprve začal. Druhý díl už bude lepší, snad jste se pobavili. No a tohle bude teda pro dnešek všechno. Já vám děkuju ještě jednou. A mějte se. Tak čus.